Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Michaela Pihltová a v jazykové škole Perfect Word působím jako lektorka a tvůrkyně výukových materiálů. Moc vás vítám u dnešního videa, které je určeno pro všechny z vás, kteří bojujete a s dvěmi anglickými slovesy stay a stand. Tato slovesa se studentům velmi často pletou. Myslím si, že to je z toho důvodu, že právě vypadají velmi podobně. A stay v angličtině znamená zůstat. Stand znamená stát. To jsou ty dva základní významy. My se na ně dneska podíváme a řekneme si k tomu ještě trošičku víc. Víc dalších příkladů nebo použití, která by vám snad mohla pomoci si ta slovesa více od sebe oddělit a více je odlišit. Tak, začneme tedy tím slovesem stay, které, jak jsem již říkala, v základu znamená zůstat. Například, it's raining, I will stay at home. It's raining, I will stay at home. Prší, zůstanu doma. Tak to stay tedy znamená zůstat někde na nějakém místě, někde se pozdržet, zůstat tam. Stay at home, zůstat doma. Tak pojďme dát další příklad. I stayed at my parents' place at the weekend. I stayed at my parents' place at the weekend. Tuto větu bychom mohli přeložit jako zůstala jsem u rodičů o víkendu. A zde to stay má takový ještě přidružený význam, někde vlastně pobýt nějakou dobu. Velmi často se to používá třeba v hotelech, že my řekneme v češtině třeba bydlíme v tomto hotelu, ale tam nepoužijete sloveso live, protože tam jste pouze dočasně, například během té dovolené, proto musíme použít to stay, které nám právě popisuje nějaký ten dočasný pobyt, že někde vlastně jakoby zůstáváme přes noc. Tedy I stayed at my parents' place by znamenalo, že o víkendu nebo přes víkend jsem zůstala u rodičů. Přespala jsem tam. Tak v této větě můžeme vidět to sloveso stay použité v minulém čase. Je to sloveso pravidelné, tedy v minulosti k němu pouze přidáme koncovku ed a to je celé. Tak pojďme si dát ještě jeden příklad. I hope we will stay friends. I hope we will stay friends, což znamená doufám, že zůstaneme přáteli. To zůstat se tedy pojí nejen s nějakým místem, že zůstáváme někde, ale i ve spojitosti například této, že zůstaneme přáteli. A nebo se to dá pojít i s přídavným jménem, třeba zůstat zdravý, zůstat šťastný a tak dál. Tedy popisuje to i náš nějaký stav, nějaké buď to pocity, anebo třeba nějaké ty vztahy, zůstaneme přáteli a zůstaneme v kontaktu a tak dál. Toto všechno je stay. Tak mimo to, to stay je také podstatné jméno, to je ta poslední věta. Enjoy your stay in Prague. Enjoy your stay in Prague. Užijte si pobyt v Praze. Stay tedy znamená i pobyt a je to vlastně na základě této věty, kde jsme říkali, že to znamená někde zůstat, někde jakoby pobýt po nějakou dobu. Tedy to stay se dá taky použít takhle jako podstatné jméno pobyt. Tak, to by bylo sloveso stay. Teďka se pojďme podívat na to sloveso stand. Stand, což znamená stát někde fyzicky na nohou, například. Don't stand in front of the door. Don't stand in front of the door. Nestůj před těmi dveřmi. Stand tedy někde stát na nohách. Může se to použít o lidech, ale také o věcech nebo nějakých objektech. Například, an old castle stood here many years ago. An old castle stood here many years ago. Starý hrad, nebo nějaký starý hrad, tady stál před mnoha lety. Tedy i takhle o tom hradu, že hrad někde stál, nebo nějaký dům někde stojí, nebo nějaký strom třeba někde stojí, i takto se to stand dá použít. Zase, tato věta je v minulém čase, ale tady musíme už trošku zpozornět, jelikož stay je sloveso nepravidelné, a v minulosti se nám to stay, nebo teda to stand, pardon, sloveso stand, stát, je nepravidelné. A v minulosti se nám mění na stood. Tak to je ten nepravidelný tvar. Tak, pojďme si dát ještě jeden příklad. I can't stand his cousin. I can't stand his cousin. Přeložíme jako nemohu vystát jeho bratrance. Nebo nemohu vystát jeho sestřenici. Slovičko cousin je jak bratranec, tak sestřenice. Tak, tady máme tedy takové zajímavé spojení. Can't stand, které přeložíme jako nemohu vystát něco nebo někoho opravdu nesnáším, nemám ráda, nejsem schopná
třeba s tím člověkem nebo s tou danou věcí třeba být nějaký další čas. Tedy i takto se to stand dá použít, jako by přeneseně vystát nemoci, vystát. Tak a stejně jako to stay bylo podstatné jméno pobyt, tak i to stand může být podstatné jméno, které znamená stánek. Je to tedy odvozené od toho stání, stánek například na trhách. Tedy, let's meet at the hot dog stand. Let's meet at the hot dog stand. Neboli, potkejme se u stánku s hot dogy, nebo s párky v rohlíku. Takže stand, tedy od toho, že se u toho stánku stojí, tak si to takto můžete spojit dohromady. Tak, doufám, že je to srozumitelné. Když to tedy ještě jednou shrnu, tak stay znamená zůstat. Zůstat někde, zůstat někým, zůstat nějaký a někde zůstat přes noc třeba. A ještě navíc je to podstatné jméno pobyt, taky někde zůstávám. A slovo stand je stát, stát na nohách nebo něco někde stojí. Nebo to taky může být ten stánek. A poté máme ještě spojení can't stand, že někdo něco nemůže vystát. Tak, doporučuji opět s těmi slovy pracovat aktivně. A to, že jste si doposlechli tohoto video, až sem je skvělé a moc si toho vážím. A doufám, že vám ty nabité informace pomůžou. A nezapomeňte je aplikovat v praxi, to znamená ideálně si rovnou, až toto video dokoukáte, zkusit si říct dalších pár příkladů s těmito dvěmi slovesy, abyste si je trošku osáhli. A potom s nimi zůstat v kontaktu, co nejvíc to půjde, kdykoliv se vám bude hodit, zůstat nebo stát, tak používat tato slovíčka, abyste si je pořádně procvičili. Tak, já vám v tom držím palce. Pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, když ho oceníte lajkem. A také si nezapomeňte uložit a odebírat náš kanál. A pokud se vám tato videa líbí, tak aby vám neunikla další, která pro vás připravujeme. Já vám přeji hezký zbytek dne. A těším se, že se společně uvidíme u některého z dalších videí. Naschledanou!